Dobrý den, já vás vítám u dalšího uh, rozhovoru Deep Talks. Tentokrát z New Yorku a mám speciální hosta. Uh, Matěj Číp je jediný člověk, který v Americe uh, na vysoké škole studuje cimba. Takže vítej, Matěj. A ještě uh, Matěj má teďka v neděli v Carnegie Hall bude zpívat se sborem. Takže ano. já jsem pozvaný do Carnegie Hall a, <laughs> a při té příležitosti Matěj mě naprosto nadrzo napsal, jestli náhodou u mě nemůže přespat, jestli náhodou tady nemám místo, tak spal tady na tom gauči předevčírem a udělal si takový malý večírek a hrozně dobře jsme pokecali a já jsem si říkal, že by byla naprostá škoda to nezaznamenat a neudělat to deep talk. Takže takhle vzniknul tenhle díl a já tě tady teda ještě jednou vítám a klasicky pijeme opět zelený čaj. Jokuro, takže čau. Nabízí se otázka, která je naprosto zásadní. Jak se člověk s cymbálem dostane do Ameriky? Mm -hmm. To je otázka, která je teďka pro mě asi nejčastější. Když se setkám s lidmi, kteří jsou domová z Česka, tak se ptají, jak se dostane někdo z Česka, z Moravy, z malé vesnice do prostě velkého světa jako Amerika a jak tam může vzít cymbál a jak ho tam vlastně může začít studovat, když spousta lidí má aspoň nějaké to. Základní pojem o tom, že v cymbále cymbál v Americe vůbec není. A vůbec no, cymbál v Americe Cimbál, Cimbál není. Jsem jako jediný člověk, který tady cymbál studuje. Tak ano, jak je to možné? No, stalo se to tak, že, <laughs> že člověk dost často má nějaké sny. A ten jeden sen se zrodil v mojí hlavě. A ten sen byl tak silný, že jsem nad tím přemýšlel čím dá víc. Až to dospělo k tomu, že jsem začal dělat výzkum a začal jsem hledat ty možnosti, jaké jsou. Už ten sen jenom studovat v Americe byl pro mě dlouhodobý. Dejme tomu říct, z posledních posledních pět roků zpátky, tehdy se to asi nějak zrodilo. Ale bylo to tak, že samozřejmě vím, že cymbál v Americe není, ale cymbál v té době byl a pořád vlastně je tam moje největší vášeň, která jsem se věnoval, ve které jsem strávil nejvíce času. jsem říkal, co jiného bych v té Americe chtěl dělat, než, takže, než to, co mi baví nejvíc. Když to shrnu, že? Takže... Tvoje je byla cymbál a zároveň si chtěl studovat v Americe. Tak. A ty ano. dvě věci jako na první pohled naprosto neslučitelné. Ale ty jsi našel ano. teda způsob, jak, jak, to sloučit. Takže... Já jsem měl to štěstí, že jsem se před v roce 2018 poprvé poděl do Ameriky, když mi bylo 17 nebo 18 roků, někdy na tom sklomku A vlastně tehdy jsem poprvé tu Ameriku viděl a začal jsem pozorovat ty lidi a pozoroval jsem tady tu kulturu. A bylo to pro mě jeden jako hodně silných okamžiků. A vlastně moji kamarádi všichni doma to ví, protože když jsem se z té Ameriky vrátil, tak, tak, jsem byl jináčí. A pořád se mluvilo o té Americe a pořád moje hlavní téma byla ta Amerika, jak jsem říkal, že v Americe je všechno super. A vlastně to bylo strašně moc subjektivní, protože to byl můj zážitek, který jsem si já fakt vychutnal se všem Zkrátky krátký doby, ne? Tak. Já taky poprvé jsem se odsaď vrátil, tak jsem si říkal, jako, že to je všechno super. Uhum. Čím jsem tady byl díl, tak jsem začínal s toho střízlivě. Ano, ano. A teďka zase mám takový druhý zamilování, že zase se mi uh, tady líbí. Takže, a k tak. tomu se určitě dostaneme, jak se to vyvíjelo u tebe. Ano, no, ten poprvé, jak jsem tady byl, tak to bylo na tři týdny. Takže to bylo opravdu krátká doba. Já jsem se pak vrátil do školy a do angličtiny a úplně si pamatuju, jsem se snažil dělat americký přízvuk. Úplně jsem otevíral strašně moc pusu a napodoval jsem slova. Vlastně to bylo úplně špatně. Když si teďka vzpomenu, najdu třeba nějaké video, jsem se snažil mluvit anglicky v, v té době, tak se tomu směju a vlastně teďka bych si za to nikdy jako nepostavil, že to fakt bylo tragické. Ale to byl možná ten drive a ta chuť a ta radost, která mě jako táhla to víc. Co jsem říkal, viděl jsem, jak v Americe jsou lidi všemu otevření. A vlastně cokoliv děláš zajímavého, to mě no, to je fakt zajímavé, tyjo. pojď udělat s tím něco víc, jako, nebo řekni mi o tom víc, že to fakt slyšet. To není takové prostě bla, pokecáme si o tom a zapomenu na tebe, ale někdy říkají, řekni mi víc. já jsem byl v té pozici, jsem byl fakt student, byl jsem mladý, ještě jsem byl vychovaný v tom, že buď. Kolik dětky, je teďka? Jestli můžeš teďka je 22. Takže 22, asi mhm. jsi tady v Americe jak dlouho? Studie studi studi jsem tady rok. A jinak rok. od té doby, co jsem poprvé v Americe, jsem vždycky tady jel na prázdniny na nějakou brigádu a podívat se a trošku si rozšířit ty obzory. Ale to vlastně. jsme zpátky k cymbálu. Uh -huh. Jak se ti podařilo teda někoho přemluvit, že ti otevřeli vlastně jako tvůj vlastní cymbálový uh -huh. <laughs> uh <-huh. laughs> bor? <laughs> <laughs> tak začalo to tím, že já jsem teda si ty myšlenky dal dohromady a napsal jsem si formální e-mail. S tím, že jsem v začátku tak slušně napsal a neměl jsem ho odvahu ani poslat, jsem to prostě uložil, rozepsaný e-mail a vlastně to nechalo, nechal jsem to tak. A pak pořád mi to vrtalo hlavou, že musím s tím něco udělat. Tak jsem vlastně postupem času, i když jsem to vlastně moc lidem neříkal, protože to byla taková moje osobní věc, mm -hmm. ze, ze které jsem říkal, že možná by to mohlo vyjít, ale vůbec nevím, jak to bude, tak prostě udělám to a uvidím. A tak jsem ten e-mail nějak vypracoval, i když tam asi teďka byly chyby, jako si myslím, že nějaké tam se našly, tak jsem ten e-mail napsal jsem tam, dobrý den, já jsem Matěj Číp, Stručně jasně, kdo jsem, co jsem mám. Z Moravy, ano, nechci v Americe, tady. Vlastně jsem říkal, <laughs> zase a tady drtivá většina těch lidí fakt jako neví, to je, takže bych se nedivil, že spousta těch lidí, co to četla ten e-mail, tak to obrátí on kvůli tomu, že vůbec nevím, co to slovo znamená, to je nějaký zvláštní člověk. Ano? A ten uh, e-mail pak začal rozesílat po univerzitách ano. amerických. Ano. Naprosto nadrzo, ano. bez jakýchkoliv konzultace s kýmkoliv. Ano. Prostě ten úplně první poput, jak jsem to dělal, byl bez jakékoliv konzultace, s tím, že jsem si otevřel Google, The Best University of Music in the United States, ten žebříček těch nejlepších hudebních škol a začal jsem to posílat Berkeley College of Music. Všechny, nadrzo. Na prostě. na Proto jsem tady to chtěl natočit, protože mm -hmm. si to spoustu lidí může inspirovat. Ano. Protože prostě ty jsi tu svoji cestu našel mm -hmm. úplně jako uh, odvážným, drzným způsobem a mi se tohle strašně líbí. Proto jsi tady, Protože jsi hostem Deep Talks, protože si myslím, že je to docela unikátní příběh a hlavně to, uhum. že si to nakonec povedlo. Takže jak to <laughs> pokračovalo dál, kolik z těch škol takhle oslovil? Myslím, že to bylo kolem 60-70 škol. Takže 60-70 e-mailů uhum. o tom, že hraješ na cymbálu no. a že bys chtěl u nich studovat. Ano. A teďka došlo to do té fáze, možná? ty první e-maily se vracely během prvních dní, co mě strašně překvapilo. Jsem říkal, to přece nikoho nemůže, nemůže ten líbil, e e-mail líbit, protože tam byly chyby a kdo ví, co všechno kolem. A začali opisovat Matěj, jako líbí se nám, že do toho takhle chcete jít a že jste do něčeho zapálený a líbí se nám to, že děláte cymbal, protože my to neznáme, ale bohužel jsme škola, která, kde máme nastavené programy a cymbál tady prostě není. <laughs> tady prostě není. Ale tím, že vlastně ty americké školy jsou dost často brána jako velká investice. A samozřejmě i ty školy z každého z toho studenta, obzvlášť těch mezinárodních, protože ty platíš ještě větší mm -hmm. částku za studium než američtí studenti, protože si out of state, tak oni, oni tě tam jak kdyby chcou dostat trošku. Že říkají, no my sice nemáme cymbál, ale mohli bychom ti nabídnout, že bys mohl studovat třeba bicí nástroje a podívej se, jaké máme podmínky na bicí, co bys musel umět. Aby se k nám dostal. Tak to vlastně vůbec, vůbec nic pro mě není, že? Mm -hmm. Protože když teďka ten názor na tady tyhle jináčí věci za tu dobu, co tu jsem po roce, se hodně změnil, tak pořád jsem říkal, ne, cymbál je to, kvůli čemu tady chci na čem chci co nejvíc pracovat. A pořád odepisovali s tím, že 99% bylo, omlouváme se, ale prostě to nejde. Někteří dokonce ani odepsali. No, ještě to... znám, bylo to 1%, potom to. ano, no, možná <laughs> to bylo menší než 1%, protože no. to byl vlastně jeden jediný e-mail, když jsem poslal, když jsem vlastně byl zoufalý, udělal jsem trošku další výzkum, kdo jsou lidi, co mi v Česku můžou pomoct s tím, jak studovat v Americe? Kdo s tím mají zkušenosti? protože Vlastně já jsem neměl vůbec žádné. A tak jsem oslovil Fulbrightovo centrum v Praze, který, kteří dělají úžasnou práci v tom, že zadarmo poskytují všechny zdroje pro to, když člověk chce studovat v Americe, od přijímacího procesu, všechny, vlastně jak se rozhodnou, vlastně i udělat si hezký plán, kdy začít to plánovat a jak to sestavit. A tak jsem ten stejný e-mail vlastně poslal i tam, s tím, že tam byl pan Tesař, kterému se to strašně moc líbilo. On byl v té, v té době po, v pozici, kdy byl nějaký vedoucí toho úseku, kdy radil těm studentům. On říkal, že si dáme osobní přednášku, protože se volí po Skypeu, tak mi řekl pár úžasných věcí, ale usmíval se vždycky, když, jsem, když jsem se zmínil ten symbol, že říkal, to je skvělý nápad, který vlastně může vyjít jenom tím, jak je to postavené. A tak jsme si potom i dali schůzku, on mi dal informace, co a jak, a zmínil jednu osobu, kvůli které se to vlastně všechno skutečně a to je paní profesorka Marcela Faflak, která učí na té naší univerzitě, Aberdeenu v Jižní Dakotě, to možná bude. Jižní Dakota, já nevím, jestli víte, kde je Jižní Dakota. Já jsem to třeba, přiznám se, ještě do něj úplně nevěděl uhum. a tušil jsem, že to nebude úplně na těch pobřežích, protože tam člověk ty státy tak nějak zná. Uhum. A Takže kdybys popsal, jako, tak kdybychom hledali Jižní Dakotu. Tak Jižní Dakota se nachází na na severu Ameriky. Oni to nazývají, celá ta oblast tam, kde vlastně Jižní Dakota je, takzvaný Midwest, americký Midwest. Což je středo-západ, který je vlastně hodně známý pro farmaření a dodává vlastně jídlo celé Americe, protože tam mají rovinky, mají tam ideální podnebí aby mohli pestovat nějakou pšenici, kukuřici. A Jižní Dakota je tak zhruba skoro uprostřed víc na severu, nad náma je ještě Severní Dakota a pak už je Kanada. Když vlastně se přiblížím trošku na sever Jižní Dakoty, tak do Kanady to je zhruba 5-6 hodin autem, což je zajímavé. No a vlastně Oni sami američani jako říkají, že Jižní Dakota, možná i ten Aberdeen, který nezná už vůbec nikdo, je to middle of nowhere, jako opravdu díra, kde, kde fakt jako nic není. Ono, že tady v New Yorku spoustu těch lidí používá takový drzí označený, jak říká tím státům, jako mezi tím New Yorkem a Kalifornií, tak tím říká flyover countries, mm -hmm. Což asi američani by nás za to nepochválili z Jižní Dakoty. Ne, ne. A e, pravděpodobně hádám, že, že tam e, vyhrál Trump, ne? Jo. Vyhrál tam Trump. ve většině případů tam vyhrál Trump. Takže, A tam je město Aberdeen, ano. kde je univerzita, která je uhum. velká, univerzita, na které studuje asi 5000 lidí, 5 000. což je vlastně na americká měřítka malinká univerzita. Super. A tam teda pracuje tahle paní, který ti se zůstává. Profesorka Marca Fafla, která už tam přes 20 učí učila na klavír. A vlastně ten Jakub Tesla zase tu paní Faflak, tam mi odepsala a vlastně byla z toho stejná jak já, což mi je úplně dalo tu poslední naději, když jsem říkal, tak asi to nevíde a můžu dělat jiné věci. A říkal, jo, Matěj, pojďme s tím něco udělat. A začala doba, když jsme si začali vymazat spoustu e-mailů. Někdy to bylo třeba i s dalším postupem, protože jsme oba dva byli zaneprázdněni nevěděli jsme, co by. A pak jsme vždycky se k tomu vrátili, protože jsme tomu nějak, myslím, oba dva doufali. A dopadlo to tak, že jsme prostě stanovili ty podmínky, jak to bude možné, abych mohl s tím cymbálem přijet na tu školu. Vlastně samozřejmě, co což pro to všechno vše, musím všechno udělat. Ještě, není úplně jako skladná věc, že ano. řeknu třeba s kytarou přijet, tak... ano. Což, což to? ale pak se tě zeptám na historku, jak jsi dopraval cymbál, mm -hmm. ale Jdeme dál, takže, mm -hmm. napsala, takže ta paní že proselka, přijedeš. Takže přijedu a řekla mi, co všechno s tím musím dát, takže mimo to jsem se musel připravit na přijímačky, složit testy ACT, které vlastně... S ACT nebo SAT jsou testy, které musí složit úplně všichni lidi na světě, co jsou studovat v Americe. Jsou vlastně standardizované testy, ve kterých je matematika, věda, angličtina, hodně na kritické myšlení bych si myslel, že to je postavené. A v rámci toho, jak ty testy dobře uděláš, tak přímo některé univerzity mají napsané náš limit pro to, aby se mohl vůbec k nám přihlásit, je, že musíš mít 30 bodů z ACT, což je hodně vysoká hranice, maximum je 40. A většinou ty, ty, menší univerzity, které nejsou takové uh, prestižní a není tam taková velká konkurence, což je určitě ta jedna, na které jsem na studiu, tak tam ty nároky mají nižší. Ale pořád to je pro člověka, který není native speaker, který má angličtinu a jazyk, hodně zás jako těžká věc, protože ty testy se píšou v kuse, čtyři hodiny v kuse, a teďka máš každou, každá otázka je časově limitovaná, že si pod strašným stresem. A je to v angličtině, a jsou to spojení, které tě nikdo v, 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 angličtině v Česku nenaučí v těch hodinách, protože to jsou složitá, a složitá si Z pohledu ty e, konkurenční výhody, ty mm. k to mají trošku lepší předpoklady, že to zvládnou, že je to jejich native rodilý jazyk. Mm -hmm. A ty jsi vlastně z ano. Česka. Mm -hmm. a udělal s to? Uděl, uděl udělal, udělal to. jsem to tak, abych se na tu univerzitu mohl dostat. Ale pak byla zase jedna z dalších věcí, co určitě zmínit pro ty ostatní lidi, co by se proto třeba chtěli rozhodnout, je ta stránka finanční. Že prostě bez financí se na tu školu v Americe člověk jen tak těžko nedostane. Pokud není úplně špičkový sportovec, které, který by měl štěstí mm -hmm. takové, že nějaká prestižní univerzita by za ním přijela, nebo nějaký závod by ho viděl a řekl mu: Ty jsi tak dobrý, že my uděláme pro to všechno, aby byl k nám, dáme ti stipendia a zaplatíme ti většinové školy na naší škole. Což borcům s cymbálem ne- nedělají. Což borcům s cymbálem nedělají. Oni byli strašně na mě hodní, že i tak jsem dostal největší hudební stipendium, které se uděluje na té škole výjimečně a udělil se třem studentům ročně. Takže to byla velká věc, ale pořád v rámci těch všech sokových nákladů to je jako menší položka. No, ty jsi mi říkal, že jsi vlastně si to nejdřív domluvil, ale že jsi neměl ani ano, korunu ano, na to. Ano. Že jsi jako to nejdřív domluvil a pak jsi říkal, OK, tak ano. teďka budu schránit peníze. Ano. Takže uh, jak si začal schánět peníze? Protože jsi už měl vyjednaný, že budeš teda studovat v Americe, mm. ale neměl jsem na to ani kačku. Tak... Mm. No, to bylo taky vtipné, že já jsem vlastně celou věděl, ty peníze jsou potřeba. <laughs> a tak zhruba jsem si dělal nějaký jako, výzkum, nějaké jsou možnosti. Věděl jsem, že jsou v Česku dvě velké nadace, u kterých když uspěješ, tak oni ti zaplatí skoro jako většinu, většinu část toho školného, ale je to úžasné a máš vlastně placenou podporu a můžeš makat studovat. Ale já jsem to pořád tak trošku nechával být a říkal jsem si, to, já to, nějak to vyjde. Já jsem říkal, u těch velkých nadací jim to napíšu, jim napíšu, že cymbál. A byl jsem, říkal si, no, oni, se z toho, oni z toho budou unešení a budou mě tam chtít, že já vezmu mě. No a pak se běžela doba, kdy oni už teda byly ty přihlášky pro ty nadace, já jsem vypracoval eseje, všechny věci, které potřebovali pro to. A pak by přišly výsledky, a oni řekli, že to nevíde. Ty, ty velké náce, já jsem říkal, ty jo, aha. A trošku jako poprvé v, tom, v té době, kdy se ten sen vlastně takhle dostával k té nějaké fyzické podobě, mm -hmm. tak jsem začal být jako nervózní. Říkal ty aha, tak co jsem dělal špatně? Nebo... Možná bude prd. Mm -hmm, možná se tam vůbec nepodívám. A teďka strašně velký nátlak ze všech stran, a třeba i z mojej rodiny, kdy vlastně moje nejbližší rodina, kterou mám strašně ráda, dal bych ruku do ohně, říkali ty ale jak to uděláš, když to nemáš peníze a víš, že mi na to nějaký nějaké peníze, jak se tam dostaneš? Teďka mi brácha říkal, já znám kamaráda, který studoval v Americe, a museli prodat strašně moc věcí, skoro se zadlužit a to, aby mohl rok vydržet v Americe. Viděl se vyděsil svou rodinu, že bude se prodat uh, barák. A... moje maminka ještě taková starostlivá, že už fakt jako na tím v noci, každou noc přemýšlela, čím by se to blížilo, tak tím méně mohla spát. Že přemýšlela, jakým způsobem jako získá pro mě peníze. A jako, to je úplně absurdní. Já jsem říkal, mami, víš, já v to strašně moc věřím a já vím, že to dobře dopadne. I když jsem jim neříkal detaily, které jako se postupně rysovaly, když, když se dopravil dobrý detail a řekl jsem jo, sehnal jsem peníze, tak jsem za nimi běžel a oni byli strašně šťastní a zase řekli ty jo, ale to ještě jako málo ne, to ještě není to všechno, že to no není, ale Takže co všechno dělal potom, když jste uh -huh. mít ty velký uh -huh. velký nadace, to hádám, že, že byla uh, od koho, od Bacala, uh -huh. nadace od Zdenka Bakaly a Petra Kevara, Petr uh -huh. To což budou asi nadace, které spíš budou potom uh, ideálně ty studenty si hajrovat a je to pro ně spíš takové asi nástroj na ano. získávání schopných zaměstnanců. Jako mají to vlastně výborně nastavené, ale... Což cymbalista by si jim úplně jako Neodilá. nehodil, do krámu. Což mě vlastně jako trošku mrzelo, ale zase to chápu, protože věřím, že oni, oni často vybírají ty lidi, kteří studují na těch prestižních školách. Harvard, Yale, Stanford. A když už jdeš na tu školu, tak prostě si výjimečný ve všech v hodně věcech. Třeba na tom gymnáziu, na střední škole, kdy jsi, tak celé čtyři roky už se věnuješ tomu, aby se tam dostal. Takže ty pak potom píšeš tu esej a ta esej je bezchybná. Má prostě formu, umíš tu krásně předat příběh. Což moje jako největší esej v angličtině, kterou jsem stal maturity, má no asi 300 slov. A jenom tady prostě napsat esej na domácí úkol, která má 1000 slov, je prostě nic. Takže ten, ten, to bylo, ten level byl nastavený úplně někde jinde a vlastně s tím jsem se nedokázal vyrovnat. Takže když jsem psal ty eseje pro ty velké nadace, tak si myslím, že ve výsledku, i když jsem to nechal zkontrolovat, můj štěvku angličtiny a vlastně našli jsme nějaké věci, které ona mi řekla, Matěj, Opravili jsme ty hlavní věci, teďka ta esej vypadá v pořádku, ale pořád jde vidět, že to je esej, kterou jsi napsal ty. Která prostě je napsaná tvým stylem, já tě znám, víš, jakým způsobem mluvíš. Pochopila bych to, chápu, je to krásně napsané, ale není to prostě tak, by to napsal ten angličan nebo američan. A ty říkala, tak co, stravíme na tím čas, že to překopeme a vlastně uděláme to, jak to zní úplně geniálně, anebo to necháme tak. A mě ani chvilku nenapadlo, abych přemýšlel nad tím, že to přepíšu a jako řekl ne. Já to chci nechat takhle, protože jsem strávil nad na tím čas a stojím si zatím. Je to prostě můj takový průběh, taková ta, ta cesta, kterou, za kterou si fakt jako stojím. No ale odeslal jsem to a asi ta, ta, moje práce jako nebyla tak zhodnocená z těch ostatních lidí, že to prostě není to, co mají ten jejich standard. Že mají fakt vyšperkované krásné věci, lidi, kteří od, od, začátku školy měli samé jedničky, úžasný prospěch, výsledky, snažili se dělat všechno. A když pak uvidí někoho, kdo ta práce, říkám jim, přijde trochu kolomná, řeknu si, aha, tak ten asi nestrávil na tím tak hodně času, jako ti naši ostatní, kteří jsou špičkoví. Pak ještě do toho vzali ten potaz to, že ta škola není tak dobrá, že sice naše škola je 26. státní škola v americkém žebříčku podle US News, což je velmi dobré hodnocení, ale je to pořád v ránku státních škol a nad těmi státními školami jsou dost často právě ty soukromé. Super, takže se nakonec ty peníze schrastil? Tak mm -hmm. <laughs> peníze se začaly objevovat vlastně ke mně. Přicházeli až potom, kdy jsem byl v tom stresu největším, kdy už jsem ze školy jednal tím, že už tam přijedu a vlastně škola, škola mě tam vzala, ale já jsem ty peníze vlastně neměl a už se ten odjezd blížil, čím dá víc. Myslím, že to pak bylo poslední dva až tři měsíce před tím odezdem, kdy já jsem jako vyloženě měl peníze na to, a byl jsem ještě si musel pořídit nový nástroj koncertní, které jsem se do té Ameriky chtěl vzít, takže hodně financí padlo na to a na věci kolem toho, že jsem si musel jít. Prostě ty menší částky, které se týkaly s tím, s tím, abych se tam dostal, že i zaplacení těch testů nebo pojištění, takové, co musíš doložit, než tam vůbec jako, budeš přijatý, tak to, ty peníze na to vlastně šly. A jako ta velká, částka na to školné, tak ta vlastně nebyla. Tak jsem začal být nervózní a vlastně po v jsem udělal to, že jsem se zavřel do mého pokoje a jako intenzivně, jako několik hodin denně jsem seděl, a nevím, kde jsem vzal kde jsem, kde jsem tu odvahu, protože normálně bych to asi neudělal. Jsem zase sedl ke Googleovi začal jsem vyhledávat české studijní nadace, nadace, které podporují talentované lidi, hudební nadace, a tady taková klíčová slova, vychází mi list nadací, kterých je v Česku poměrně dost, ale dost často jsou nadace, které mají nějaký specifický okruh. Podporujeme lidi z Pardubického kraje, z nějakého kraje, nebo podporujeme lidi, kteří mají nějaké životní zdravotní postižení, nebo podporujeme lidi do 19 let. A dost často s tím nic neudělají. A já jsem se dostal do té pozice, že jsem vlastně vzal telefon a poprvé v životě jsem se začal prodávat. To musí říká přesně sales. No. Mm -hmm. To je věc, kterou do, do jisté míry já teďka musím dělat tady mm -hmm. taky, ano. ne, že bych teda obvolával uh, firmy, ale prostě musíme nějakým způsobem lidem světlit, uh, že jsem tady v New Yorku. Že jo? Mm -hmm. A ono to samo neudělá. A já tady můžu takhle čekat tady na gauči a říkat si, tak třeba se někdo vozve sám, ale mm -hmm. on se jako nikdo nevozve, mm -hmm. takže já zažívám tady to samý. A ono, když je do tluhýho, tak člověk, no. a když to opravdu chce, tak je to ten moment, že fakt sedneš hmm. a začneš. Ano, no, přesně tak, jako když to fakt člověk chce, a má nějakou takovou velkou tohu, je to fakt jeho sen a vidí, že prostě v dnešní době jako je možné všechno, protože ty zdroje máme všichni skoro stejné, protože dneska v ve většině všichni mají počítač. A teďka prostě jenom to, že to můžeš sednout a začít hledat informace, tak to je jednoduché, že nemusíš být na tom Facebooku celý den, ale půl dne z toho můžeš strávit na tom Google a zkoušet něco hledat. No my jsme teďka uh, před těma dvě, dvěma dnyma, mm. kdy Matěj uh, přiletěl, tak jsme měli takový hezký okamžik, jsme byli tady na jednom mrakodrapu, jsme tam pili nějaký, uh, nějaký nealkoholické věci. <laughs> A takhle jsme koukali na ten New York, celý před náma svítil. A říkali mm. jsme si, jak je to prostě neuvěřitelný, za první, že jsme se úplně náhodně potkali v New Yorku. A že vlastně oba tady žijeme jakýsi svůj uh, mm. americký, americký sen. Ale pak když jsme se začali bavit víc do detailu, mm. tak on, on, ono to je hodně práce. Čo? Je to, strašně to, moc to strašně moc práce. Takže mm. jak se nakonec teda k, k těm penězům dostal? Mm. Tak já jsem teda se začal fakt jako na prodávat, což do té doby mi bylo něco nepříjemného a vlastně byl jsem vychovaný úplně jiným způsobem, že i když jsem věděl na základě různých hodnocení z okolí, že jsem v mém oboru jaksi úspěšný, že se mi daří, že mám možná i nějaký talent, který jsem mohl rozvíjet a někam jsem to mohl vlastně tak dotáhnout a měl jsem nějaké fyzické výsledky a říkal jsem si tak, jo, tak asi budu, budu dobrý nebo jsem něco udělal navíc a funguje to v tom cymbálu třeba. Ale to no, jako, je cymbál se no, ale jako jak, já nejsem člověk, který řekne, ty, jo, já jsem nejlepší cymbalista, a teďka se ze mě všichni podílejte a no. prostě berte mě. Že... To jsem neuměl, ale musel jsem to dělat, takže jsem zvedl telefon a <laughs> dobrý den, já jsem Matěj Číp a... a, mi se podařila taková zajímavá věc. Já jsem se dostal do Ameriky a stal jsem se tím vlastně oficiálně prvním studentem, který by, se, který by mohl jako v bál studovat v Americe. A dost často jsem se třikrát jako u toho drychala, protože jsem byl strašně nervózní a vůbec jsem nevěděl, jak s těmi lidmi jednat. A měl jsem k ním strašně velkou pokoru a si, že jsou lidi někde úplně jako na úrovni a bál jsem se. Ale jako dost často ti lidi jsme vyslechli, že jsem jim neskutečně vděčný. A v případu. Možná kvůli tomu, že to jsou právě nadace, které jsou hodně specifické a fakt jako snaží se dělat dobro, tak ti lidi mi dali tu šanci a dost jako hezky mi odpovídali, že jako nezlobte se, že to zní zajímavě. Na některé dokonce mi řekli: Zkuste se obrátit třeba na tady toho, a ten by mohl vědět víc, nebo řekli, jakou nadaci, kterou bych ještě mohl vyzkoušet. Možná vlastně nepamatuju moc, která se doporučila kterou, nebo jak to vlastně dopadlo, ale skončilo to tak, že vlastně jsem narazil na tři pro mě jako zásadní nadace menší nadace, je nadace kousek po kousku, nadace Lenky a Romana Šmidberských a potom nadace Šance pro talent, u které to jsou sice malinké nadace, nebo vlastně malé v srovnání v tom mm -hmm. Kellnerově, bakalo, bakalova bakalová nadace, ty jsou obrovské oproti nim, mají velký rozpočet, vlastně prostě neomezený zdroj financí, tak vezme. A ty nadace, ty menší, vlastně musí těžce pracovat a fakt se snažit udělat pro to všechno. I když jsou to lidi, kteří mají normálně zaměstnání a dělají tu nadaci bokem, tak musí do toho hodně práce, aby sehnali peníze, které pak chcou dát lidem, tak že jim nějak pomoct. A já, já, jsem jako za to neskutečně jako vděčný, že se tady tohle povedlo, protože pořád je to pro mě jako hodně těžké, protože ty, ty nadace přispívají třeba postiženým lidem. Já hmm. si říkám, tyjo, tak já třeba blokuju nějakému postiženému člověkovi jako peníze, které by mohl mít. Říkám, a tady ty všechny okolnosti, které jsem vlastně pro to studio mohl udělat, mě dohnali k tomu, že i když jsem tady v té Americe, a i když prostě přijde den, kdy je blbec, a když se vlastně říkám, jo, tak teďka jako dneska nic neudělám, vlastně si mi vlastně nechce, jenom bych ležel v posteli, tak si... No, to se jmenuje, to má nějaký slovo. Ano, to třeba Jsíc ta jen. prokrastinace, <laughs> že? <laughs> tak, tak si vzpomenu, týho, vzpomeň si na ty lidi, co třeba jako před tebou tam volali a nemohli jako se dostat, nebo nějakým způsobem je odmítli, protože už třeba ty si vzal jejich ten kapitál, který měl být plně. Mě. A když ty částky jako byly menší, tak když se nakonec posčítali, a ještě potom byly ještě menší nadace, které přispívaly menší částky, ale samozřejmě všem, všem těm nadacím děčím. A jedna důležitá věc je, že ta nadace kousek po kousku, těm se to líbilo, takže mi nabídli, no už jsem měl nápad, že bych předtím udělal nějaký, nějakou hitovou kampaň, že bych prostě řekl, že mě baví s si jak dělat videa, občas něco natočím, když to nikam moc nepublikuju, tak mě baví se v tom nějak špárat a zkoušet to. Říkal, tak jo, spojím to s tím cymbálem, natočím to, řeknu, z toho Ameriky, lidi, přispějte mi. Ale prostě byl jsem vytížený, asi dost často se mi prokrastinoval a prostě tady k tomu nedošlo. I když prostě by to bylo krásné a možná by to fungovalo, tak tady k tomu nedošlo a došlo to až tak, že ta rada si mi řekla, tak my pro vás uděláme kampaň a zkusíme to na, na internet a uvidíme, jako co to udělá. A oni tu kampaň udělali, já jsem to dal bylo to asi tři týdny předtím, než jsem odjel do Ameriky, možná na trošku, možná trošku, dřív. A teďka jsem to na svůj Facebook a najednou to začal, začali lidi sdílet. Jako fakt hodně to začali sdílet, že i prostě kamarádi, o kterých jsem dlouho neslyšel, mm -hmm. tak asi řekli, to je super, on se tam dostal, já kliknu sdílím a prostě takhle. Z, I když jako za tu krátkou dobu to nazdělal asi nějakých 600 lidí, že jsem na to prostě úplně jako hleděl a nechápal jsem to, a jsem říkal, tak asi možná to ještě nějak dopadne, že? No ten svět a... je lepší, než si třeba mm -hmm. člověk často myslí. Mm -hmm. Mm -hmm. že vlastně těch dobrostelečných lidí tam venkuje docela jako mm -hmm. hodně, že mm -hmm. ono pak ty do té televize se dostávají ne ty nejlepší uh, z nás, ale ano. často ty nejhorší z nás. A pak člověk má z toho takový pocit, že to není tak jako uh, dobrý, ale pak mm -hmm. tohle jsou krásní příklady. Uh, já vím, jak tenkrát uh, David Grudel taky udělal, uh, spíchnul kampaň a vybíral peníze na nějakou holčičku. Ano. A taky to tenkrát nazdílo strašně moc, mm -hmm. strašně moc lidí. Uh, člověku to dává takovou naději v, v tu, lidskost, no. Je, to je, hezký. Takže skrz to se vybrali peníze, které byly jakž tak dostačující na, dostačující na to, abych mohl univerzitě poslat, hele, mám peníze na účtu, můžu přijet k vám na školu a ta škola si neplatí hned, máš na to ještě nějakých 30 dnů, než co tam studuješ, takže vlastně máš ještě čas s tím nějak nakladat s těma penězma, nebo ještě nějak získat na poslední chvíli. Já jsem věděl, no a mám peníze, které vyrou zhruba na ten první rok toho studia. Tak říkám, tak jsem pojď, tak už teďka vlastně se na to můžu jenom těšit, no ale cymbál se vyrobil asi týden předtím, než jsem odjel, takže úplně jako... On si nechal dělat cymbál na míru? Ano, vlastně udělal, protože klasický cymbál vypadá hodně jinak než o to cymbál, který tady mám. Jsou to většinou folklorní nástroje s krásnou výřezbou, které se používají jako vyloženě k folkloru v nejvíce případech. Lidé používají v cymbálových muzikách. Ale tím stylem, jaký jsem byl vychovávaný na konzervatoři a věnoval jsem se převážně té umělecké nebo artificiální hudbě, tak jsem i na ten cymbál vlastně studoval klasickou hudbu a tady tuhle hudbu, která je vlastně úplně jináčí než ten folklor. I když samozřejmě cymbál má velké spojení s folklorem a má tam i nějakou tradici, která vždycky tam asi bude a to spojení je krásné, tak já jsem se tomu věnoval na jináčí sféře, vlastně, na jináčí úrovni. A díky tomu mi vlastně nestačilo, kdyby nebo i tím vlivem toho mého profesora, který se tomu taky věnoval strašně moc naplno, tady téhle sféře, tak mi nestačí jenom nástroj, který bude jako krásný, bude hezky znít, ale říkám si, bude tam pořád ten folklor. I když ho mám rád, věnoval jsem se mu strašně dlouho, tak chci mít profesionální nástroj, na kterém budu moct dělat přesně to, jako k, čemu jsem, jako k čemu směřuju a kde jsem strávil nejvíce času. A vlastně díky tomu vznikl nástroj, které, které jsou vlastně dva na světě, od firmy Hola, která vyrábí, jako jsme o tom přesvědčeni s mým profesorem, i s lidmi, kteří se tady tomu druhu mění věnují na cymbál, že to jsou opravdu nejlepší cymbály na světě, že on fakt tomu taky věnoval celý život a dotáhl to na úžasnou úroveň. Tak ten cymbál jsem mi vyrobil opravdu týden předtím, než jsem odletěl a já jsem musel ještě zase sednout naposledy a zajistit ten převoz. do no, do vlastně uh, to tam zkus jako popsat, jak se takový cymbál, mm. ty si asi nevezmeš do příručního zavazadla, <těk> jako tak uh, jak jsi dostal cymbál do Ameriky? Mm -hmm. Já bych si to přál, abys to vzal do příručního zavazadla, protože bych vlastně mohl jezdit po Americe a hrát, že? z druhou stranu jsem strašně rád, že tomu tak nebylo, protože jsem proto zase musel dělat strašně moc věcí, aby se to uskutečnilo. Tak cymbál se poslal do Ameriky, takže máš možnosti buď to nechat poslat lodí, Což je vlastně celkem bezpečná možnost, protože loď není taková drsná jako letadlo, kdy, když se to nakládá, se to naloží do toho velkého nákladního kontejneru, tam se ten symbol vlastně nehýbe a může se to poslat lodí. Se trvá to dva týdny, což si nedokážu představit, že bych byl nervózní po tu dobu, ale jako dostane se to tam do té Ameriky. No ale já jsem říkal, letím do té Ameriky, budu tam, tak ho musím ten symbol taky dostat jako to letecky, protože už ani jsem neměl časové možnosti, abych to poslal tu lodí, už to fakt bylo za 5 12. A tak jsem zase začal používat Google a zkoumat možnosti, jak se převáží velké no, věci. Do Ameriky. Google prostě je prostě základ. Jo. Ano, učí jako... se, učí se, s Google a s telefonem a člověk má. V dnešní době asi jo, Na no, spoustu věcí to tak určitě funguje. Takže zase klasická to osvědčená metoda, kdy <laughs> Google prostě firmy, které vozí věci a říkají, že ti odvezou cimbal do Ameriky. Ano, a zavolal jsem několika z nich a někteří říkali, že to, že to, nejde, že ne, nemám vůbec představu, jak to funguje a takové věci a že to asi na co tím jako našího. A nakonec to dopadlo tak, že zase se našla jeden konkrétní člověk, kterému mu to líbilo a jako který z toho příběhu možná byla skoro, jako ta paní byla dojatá, řekla, mě se to strašně líbí, já vám moc fandím, tak zkusíme, no a dopadlo to tak, že první se mi vyrobil na cymbal úžasný obal, ve kterém ten cymbal už je tak bezpečný, jako cymbal se převáží v takovém koženkovém obalu, a vlastně se to může stát cokoliv, když to převáš v tom autě. Ten můj obal je prostě z pevného materiálu, tak jsou takové ty bedny na mikrofony, to jako robustní, na kolečkách, vypadá to taky krásně, vydrží to zásah do výčeho. Takže už tak ten symbol byl v bezpečí. A ještě on, ta společnost, oni ho teda přili k nám domů, naložili ten symbol v tom, v tom vlastně obalu do kamionu a dovezli se do Prahy, kde v Praze, a tím, že oni mi ještě poslali fotky, protože jsem já jsem jim pořád, prosím, dejte na to pozor, protože z tomu cokoliv stane, tak tady nebude nikdo, kdo mi to opraví. Což se ale i jako ten Simba jako něco štimoval, že jo? Ano, ano, přesně tak. A, a, a jasně, jako jsem to měl pojištěn, že mi je celé, no. prostě to by jako nedopadlo vůbec dobře, kdyby se s tomu něco stalo. Já jsem neměl moc co studovat, že jo? Abych přijel do Ameriky studovat cymbál všichni by se ptali, tak kde ten cymbál má, říkám, tak ještě zůstal doma v třískách. Ale vzhledem tomu, že nikdo moc asi nebo by nevěděl, co to je, jak bys mohl vymyslet, tak třeba cymbál je tady to. A to by to fungovalo ještě lépe, kdo ví. No a on... ti to naložili do letadla. a... Oni to vlastně postavili na tu peletu, Aha. tu peletu vystlali kartonama, zabalili to do folie a celá ta peleta takhle se na vysokozem vozíku naložila do to letadla. Přivázali to, oni to ještě viděli, jak se to nakládalo, tak mi řekli, je to bezpečné, nepohne se to, přiletí to tam a tam, tehdy a tehdy, a vy si to vyzvedněte. OK. Takže já jsem si to nechal, oni mi řekli, jako na věc, samozřejmě, řekněte, kam to chcete poslat, a my vám jako uděláme cenovou kalkulaci, jak to, bude jako finančně vycházet. A jsem říkal, dostat do Aberdeenu a vím, že v Aberdeenu je jenom malinké regionální letiště, ne žádné mezinárodní, kdyby byly prostě spoje. A jenom ta letenka z toho našeho malého města někam do amerického většího města vyjde na strašně velké peníze, tak říkal, tak tam to nepůjde. A oni našli, no nejblíže k tomu máte Minneapolis, což je jako mezinárodní letiště, a tam, když to pošle, tak vás to bude stát tolik a tolik, a jenom na vás to vyložíte a už je to potom. Tak já jsem, než jsem do té školy, tak jsme si s mojím bráchou, vypůjčili auto, vanu, velkou dodávku, a přišli jsme na letiště a já jsem měl jenom jako informaci, že nějaké číslo, že tam někde bude cymbal. Já jsem vůbec jako nevěděl, co mám dělat, kam mám jít, a tak jsem chodil po letišti tam a zpátky, jsem se mi přijede něco velkého letadlem, po, můžete mi potkat, no, to asi cargo jděte tam. A to byl ten den, kdy jsem vlastně ten cymbal měl vzít, odejít na školu a před na školu a už vlastně skoro začít tam být a fungovat, koubitovat, takové ty zásadní věci. A já jsem přišel na to cargo a řekl, no, ono už to letadlo přistálo, a ono to trvá, než se ty věci jako až k nám, takže jako nejdříve až tak zítra ve 4 hodiny. Já jsem měl ten další den v 8 hodin ráno orientaci pro mezinárodní studenty, na které jsem musel být. Že? Uh -huh. jako, asi by to šlo, kdybych tam nebyl, ale chtěl jsem tam být a bylo to potřebné. <laughs> tak, tak jako prosím vás, já jsem tam fakt jako začal prosit a začal jsem říkat zase můj příběh, co oni vůbec jako nevěděli, co je cymbál, co je hudba. A tak mi to nějak se to podařilo, že nám to dali, ten nástroj, nám se to až do auta a z jsme to bylo asi 6 hodin do toho Aberdeenu, tak jsme autem převáželi cymbál. Poslouchali jsme u toho country písničky a to úplně kýčově ta idol, která zapadlo slunce, a ty americké farmy, ty červené domečky, úplně krásné. Já jsem byl to několikrát dojatý po té cestě. No, to, co jsem se chtěl zeptat, jako jak jsi se cítil, teda, když jsi tam teda dojel, a mm -hmm. zjistil jsi se cítil, že jsi na té škole, máš tam ten cymbál, máš tam to ty peníze, mm -hmm. a teď jako ten první den a víš, že to máš jako splněný, nebo Ahoj, že, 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 ten zázrak se stal. Ano, vlastně jako ten můj sen se splnil v ten moment, kdy jsem tam s tím symbolem do na tu školu. Vlastně jako tím se řekl, jako, tak to je všechno, co vlastně v životě potřebuje. Jsem strašně moc šťastný a byl jsem z toho tak neskutečně dojatý, že pak na to krásně do doteď a budu na to asi vzpomínat celý život, protože to nejde zapomenout. No a, ale pak jsem se uvědomil, tak teďka vlastně na té škole jsem a něco jsem slíbil i těm lidem doma, nějakou jsem měl ještě vizi, že vlastně chci tady po Americe šířit a chci ukázat to nejvíce lidem v různých podobách, ať vidí, že ten nástroj se dá rovnat ostatním nástrojem, které běžně jsou dostupné. Proč ho tady nikdo nezná, tak všichni pořád na to hledí, jako co to je. A tak jsem říkal, tak říkal, vlastně proto něco musím začít, ale jsem tam, jako i když to byla malinká škola, tak jsem pořád v kupce Sena a všechno jsem si musel vybudovat od začátku. Já jsem tam měl žádného kamaráda, ke který, za kterého bych mohl jít a hele, tyjo, se dobře, mm. protože si jen tak normálně je pokecat. Bylo to jako Takže... není met, no, začínat mm -hmm. v Americe bez, bez, bez vlastně známých. Mně ještě přijde vtipný moment, kde my jsme se seznámili, uh -huh. protože mě v Instagramu přistál ve zprávách zpráva tady od Matěje uh -huh. a ta zpráva zněla nějak jako, že studuje v Americe a čte knížku, že jo? Uh -huh. ano. A že na jeho univerzitě vybírají knihu, kterou budou muset číst všichni studenti a, a že by tam hrozně chtěl protlačit moji knihu na tu americkou uh -huh. univerzitu. A mně to přišlo, já jsem si to přečetl, jsem si říkal, ty kráso, tak tohle je docela dobrá halus. Pak jsem si přečetl, že studuje cymbál, jsem si říkal, jestli někdo já srandu. <laughs> tak kdybys popsal tady ten příběh, jak se sta dostal vůbec ke mně, nebo Aha. z té druhé strany, jo? já jsem přišla až ta zpráva, ale jako, jak tě napadlo mě a moji knihu dostat tady na nějakou americkou univerzitu. Hm. Tak No, to není jako vůbec složité, protože já jsem, i když to je obor, ten hudební a cymbálový, tak jsem měl dost jako podobnou cestu, že jsem se prostě zbavil a rozhodl jsem si, že založím, jako, no nezaložím, ale prostě začnu žít vlastně úplně načí život a chci se naučit, jestli to bude mít úspěch, nebo jestli budu vlastně úspěšný v Americe, jestli tady něco udělám. A pak jak občas jsem viděl tvůj Instagram, protože jsem předtím četl tvoji knížku, tak jsem občas se podíval, co děláš a pak prostě ta tvoje myšlenka, že se přesvěděl do Ameriky, byla jako úspěšná, bylo to na hodně místech, tak asi jako on jde do Ameriky a jde s tou knížkou. Ale to už jsem jako na tom nadpřího v té době, kdy se tady dostal, ale v té době jsem na té škole neměl žádné možnosti, byl jsem tam byl chvilku, všechno se rozjíždělo, pro mě bylo úplně neskutečně těžké jenom zvládnout ty hodiny v angličtině a zvyknout se, jak to funguje. A vlastně i ten cymbal byl prostě pořád někde bokem. Když to mi bavilo a chtěl jsem hrát každý den a dělal jsem to, tak pořád jsem říkal, nemůžu říkat cvičit několik hodin denně, že musím projít tady tím vším, abych byl schopný na tom fungovat. A na nakonec to fungovalo dobře, jsem se na toho jako, asi výborně zapojil. Dostal jsem se, to je jedna z těch posledních hodin, která se mi podařila na začátku tohoto semestru, jsem se dostal takzvaného Anders klubu, klub pro čestné studenty, ve kterém jsou studenti, kteří mají výborný prospěch a snaží se jako tu školu studovat co nejlépe můžou, a ještě třeba mají nějaký jako, zajímavý druh přemýšlení nebo jsou v něčem jiný, jenom tím, že jsem byl z Evropy, a ke tím že jsem měl cymbál. Protože ta šéfová toho klubu šla na můj koncert cymbálu opak přišel jsem, no, já jsem si hrát na ty nástroje, co to je, pověz mi. Tak jsem mi to řekl, no, nechci se přihlásit do klubu. Já jsem říkal, to je moc rád, co to obnáší, jsme to udělali, přijali, přijali mě tam a teďka jsem viděl, jak to v klubu funguje. A jedna z těch super věcí, co se mi na tom strašně líbí, je to, že právě ten klub vybírá knížku, takzvaný Common Lead Book, kterou čtou všichni studenti na kampusu. Většinou to začíná na, podzimní semestr, zimní semestr, a potom na to debatují. Prváci na to mají přímo předmět, takzvaný Freshman Seminar, na kterém ty knížky rozebírají a shrnou si kapitoly. Já jsem musel dělat domácí úkoly na tu knížku, kterou jsme četli předtím. Tak jsem říkal, ty jo, tak jako jsme takovou knížku, a teďka vím, že ta knížka je úžasná, že má <laughs> úspěch, že i já, když jsem ji četl poprvé ve 13, tak mi dokázala. Ve 13? Jako... Ty jsi četl Ne, 13. sorry, ne. říkal, jsem řekl, bylo v prváku, když jsem se snažil konzervu, takže mi bylo 15-16. No, to, furt, furt je to. Pořád to bylo tehdy, že jsem přečetl a říkal, hmm. jako, bylo super hodně věcí, ale vůbec jsem to, tomu nerozuměl. A dost často mě to odradilo, že jsem vlastně nebyl schopný to nějak rozklíčovat, ale i tak tehdy jsem prostě měl ten tvůj buzer lístek a dělal jsem to, zkoumal jsem ty věci, jak to, jak to fungovalo a dokážu říct, že mi to jako určitě jistým způsobem změnilo život. A tak to prostě se ve mě časem jenom uložilo nějak občas jsem se k tomu vrátil, co jsem pro to udělal, ale jsem se to ani s tebou jako takovým nespoval, protože jsem vůbec kdo jsi. Ale teď když jsem tam byl, říkal, tak jsem si dal A plus B dohromady, kam si, když tě, když tě jen napíšu, tak buď ti udělám radost, buď mi odepíšeš, nebo z toho vůbec nedostane a nic se nestane. Že? Przez to je právě ono, že dost často si lidi jenom bojí něco udělat. Takže třeba oni říkají, že mi se líbí ten člověk, co říká za věci a musí strašně zpátky se s ním sejí nebo něco, že já bych za to dal všechno, kam tak Zkusil jsem třeba napsat nebo něco. To už, že jsi, jsi druhý člověk, co to v detoxu říká, ano. tohle jsem mi říkal Johan Mader, který uh -huh. taky úplně na drzo napsal, a naraz uh, jsme prostě z nejlepších kamarádů. A já si myslím, že to je strašně uh, vlastně nedoceněný nástroj se jenom vozvat těm lidem. Uh -huh. Jo, že vlastně oni jako spoustu těch lidí, a já to vidím i tady, že já třeba uh, chci tady natáčet Detox uh -huh. uh, s Američanama a už vlastně jsem natočil tři. A všichni ty tři lidi, kteří jsem oslovil, tak mám 100% úspěšnost. Uh -huh. uh -huh. A nemusel jsem jako uh -huh. nějakým způsobem je přemluvat, prostě jsem jim jenom řekl, že uh -huh. natočíme rozhovor a oni, natočíme. Ty jsi ve skvělé pozici, už máš vlastně vybudovanou, jako... No, tak pozor, jakoby uh, An... v Česku možná, uh -huh. v Americe vůbec, uh -huh. Tady když uh -huh. řeknu, že mám podcast v Česku, který je poslouchaný, tak na to vůbec nikdo není ale no, Takže jako uh, tu pozici tady mám velmi, velmi, jako že začínám od začátku. Uh -huh. no. No, právě proto, jestli ty považuješ jako odvážně, že jsem šel do toho Aberdeenu, do té jižní ty. tak pro mě úplně největší jako punk a nejvážnější rozhodnutí že jsem šel do New Yorku, protože prostě New York je úplně ta americká meka té produktivity a toho, že lidi tady dohodná do večera, nezastaví se a když mají nějaký ten sen, tak jsou proto zvyklí od hodně brzkého věku dělat úplně maximum. Jinak, uh, my jsme tady dva bloky od Wall Street a Ahoj. tamhle je World Trade Center, takže, uh, financial district, takže jsme v tom nejvíc prostě ty části Ahoj. toho New Yorku, která tady venku tepe a běhají tady ty lidi, kteří vypadají, že jsou všichni na stimulantech, Ahoj. protože pracují pro ty velké finanční Ahoj. korporace, takže tohle je úplně to nejhorší z celého New Yorku. Ahoj. Ale z nějakého důvodu uh, má to i své kouzlo. Ahoj. Ale zpátky teda k tomu, Ahoj. že ten Honors Club, uh, a ty nějaký šéfce řekl, že teda by bylo dobrý tam propašovat moji knížku, Ahoj. Ja, protože jako i na té škole ti profesory se k tobě chovají úplně normálně. Jakože nemají žádný takový odstup, nebo je může oslavit a cokoliv se jich zeptat, napsali e-mail a nemusíš vlastně ve výsledku se snažit ani jako nějak oficiálně oslovit. Já jsem to vždycky dělal, protože pořád je to ve mně zakodované, že bych to měl dělat. Tak jsem mi napsal Dear Doctor a příjmení toho profesora. A tak jsem mi napsal s tou knížkou, co a jak. Napsal jsem mi, že v Česku je to úspěšná, že děláš přednášky, že prostě pomáháš úspěšným lidem, aby se stali úspěšní, anebo prostě pomáháš lidem změnit myšlení, aby to někam vedlo, aby si mohli dosáhnout třeba sny, aby mohli najít nějaký cíl v životě, něco, co je bude naplňovat. A říkala, to, to je skvělé, tak toho člověka tady prostě dostaneme na tu školu. To jako e mailem takovým napsaným napsal a řekl, že, to prostě půjde. A tak, já jsem, tak jsme si začali nějak průběžně jako psát přes ten Instagram, si myslím, že jsem napsal, že to vyjde a že to začalo být trošku víc jako reálnější. A... No, a vyšlo to a mám naplánovaný poletím uh, do Jižní Dakoty. Takže máme naplánovanou uh, v Aberdeenu, uh, myslím, že několik přednášek a pro mě to je jako vy, uh, za to ti samozřejmě strašně děkuji, že jsi no, tuhle tohle příležitost uh, zprostředkoval. Mm -hmm. no, takže já vždycky, když to říkám, že já tady mám nějaké aktivity, které se dají plánovat, no. jakože třeba se dá naplánovat, že tady třeba v OBE píšeme 10 firm denně. Uhum. Ale naplánovat to, že nějaký Borec, který studuje cimba v Americe, mě napíše, jestli bych náhodou nechtěl do Jižní Dakoty jim přednáčet, to jako nenaplánuješ. Uhum. Takže díky za to pane, díky Není zač. Moc, Já taky může může mě... moc krát děkuji, že jsem tě mohl potkat a uh, pojďme uh, rozebrat trošku tebe a vlastně to, co tě ta Amerika za ten rok naučila. Uhum. V čem považuješ, že uh, jsme jako Češi jiný a co je to dobrý a co je naopak je to špatný, co bychom měli od Američanů se učit. Mm -hmm. Určitě dobrá věc je ta pokora toho, že vlastně člověk si umí něčeho hodně vážit. Protože když vidím ty univerzity, tady i když jsem v Dakotě, který není nejbohatší stát, Aberdeen, který je malé městečko, protože rodiči nevydělávají tak jako bohatší města v Americe, tak ti studenti pořád mají všechno normálně. Oni prostě v 15, tam v Aberdeenu, v, teda leží o 14, jak mají auto dostanou ho a berou to jako samozřejmost. Mají pořád jídlo, mají prostě úplně všechny možnosti, můžeš všechno koupit vlastně a ne nepřemýšlí nad tím. A jak v Česku je to tak, že jako nemá každý hned auto, že prostě musíš pro to něco udělat. Já jsem doma neměl vlastní auto, do té doby než jsem odjel. Pořád vlastně jako nemám. Ne, že bych jako zatím šel, ale je to jinak. Oni ty auto mají, ať se pro to nebo ne. A vlastně berou to jako samozřejmost. Já jsem tam přišel, jak jsem to všechno viděl. A jsem šel s nimi na ten oběd a oni plítval jídlem a všichni a říkala, ty, jo, tak, jako, to, to nechci dělat. To je něco, to je hodnota, kterou já nedokážu jako lehce předat jim, aby oni dokázali pochopit, protože... Dokud... pokornět Američany ano. a vůbec pokornit celý svět je moje, moje jedna z, mm. z misí. Jakože si myslím, že pokora je jedna z těch těch hodnot a kdyby byla napříč celým světem, tak já budu mm. to mít dobrý pocit. Ale to jako nejlepší věc tady toho je, že mám právě tu jak kdyby zkušenost Česka, nebo z toho evropského pohledu, jestli to dá takhle nazvat, a teďka z toho amerického. A s obou dvou si vlastně můžu vzít to nejlepší a dát to dohromady. Takže z toho českého, kromě třeba té pokory, bych, co bych ještě považoval za dobré, je možná taková trošku jako troufalost někdy. Že i když Američani jsou vychováni v tom, že jsou od svobodní a mají neomezené možnosti, tak dost často prostě neudělají něco jako odvážného, protože taky jsou na ně trošku tlaky, nějaký systém a něco se dělá, něco se nedělá. A některé věci by prostě neudělali a pro mě, pro mě to jako vůbec by neznamenalo nic, že už tím, jak jsem pro, udělal tady pro aby to, abych dostal tolik věcí, tak říkám, tak to prostě aspoň vyzkouším a je mi to asi i jedno, jak to dopadne. Taková zdravá drzost, jsme ano, se o tom bavili. Že drzo, že jsme vlastně, a myslím, že to padlo i v rozhovoru s Václavem Dejčmanem, který hmm. jsem ten rozhovor dělal taky kousek odsaď hmm. v New Yorku, a, že a často jsme taky jako trochu pankáči Češi, že, že uh, umíme jako, mm -hmm. a to, to vidím tady taky no, mm -hmm. že spoustu těch českých firm, který jsem tady poznal, nebo Čechů, tak vlastně tady příběh je hrozně zajímavý mm -hmm. a byli tak jako vynalézaví v tom, jak ten systém ano. trošku jako uh, někdy přivohnout, někdy mm -hmm. trošku, jak si říkali, ochcat, ale ve mm -hmm. výsledku jako k dobrým věcem. Ano, že tam není ta špatná myšlenka, jo. že dost často jako v tom systému se dá kdyby lehce prokouknout něco a říkat, že to úplně jako nefunguje, to má jako skulinku. Než to tak, když, když se do toho nějak podílám, tak prostě podívám, můžu ty, ty, věci, co dělám, dělat úplně na míře a vlastně mi to dokáže hezky pomoct. A pak se to klidně můžu jako i na veřejnosti to můžu říct, že jsem udělal tohle a tohle. A jenom kvůli tomu, že byste jste nad tím nepřemýšleli, tak já jsem mohl dělat tady tyhle věci. Že? A já jim to rád jako vyprávím, ale tím, jak oni jsou vychovaní v té kultuře, tak oni to jako nedokážou vůbec pochopit. Mm. A se v tom v mém státě v jako, tak tam 99% těch lidí jako nikdy nebylo jako pryč v cizině, že vůbec jako neopustilo tu Ameriku. Takže mají to, jako, to vidění světa hodně prostě americké. A to je pro mě jedna z největších výzev mm. taky. Že já jsem, se se tam učím ještě desetitisíc jako daleko větí, větší pokoře, než jsem byl u nás doma. Jenom kvůli tomu, že já tam jsem vůbec nic. Oni nikdo nedokážou pochopit, jak je to pro mě těžké tam studovat, ale berou mě jako normálního studenta. A mám prostě jak kdyby v podstatě stejné podmínky jako všichni, že musím makat. Oni nepochopí, že mám úplně totálně jako psychické myšlení, jsou fakt jako unavené a někdy je to fakt na hranici nějakých možná depresí nebo něčeho, že tam mm. sám Oni ne, oni prostě jako, hej Matěj, ty si cool, děláš to a to, ale no, kdybyste věděli, co mě vlastně jako trápí, tak to jsou věci, které mi dokážu jako předat vůbec. Hmm. Takže uh, jsi říkal, že Češi hmm. umějí, že, že mají tu pokoru, ano. že možná mají nějakou drzost, slash odvahu hmm. nebo hmm. něco takového. Uh, co naopak vidíš dobrýho na tom americkém způsobu hmm. myšlení? Hmm. Tak určitě jako hodně věcech, tam je víc věcí, co bych dal na první místo. A v tom je třeba ta, to pozitivní myšlení, uh -huh. že oni, jako, oni, se nenechají tak z něčeho rozhodit a dokážou se nad spoustu věcí poznést a prostě je to plně sranda. Vlastně, jak se ona říká, nejde o život, tak nejde o nic, že? Oni, oni, tím vlastně žijou. Že oni se usmívají a mají ke všemu pozitivní přístup, pozdraví tě, ty se jak se máš. A spousta lidí v Česku si myslí, hele, to je strašně neupřímné americký fale, jako falešný systém, jako oni to k tobě říkají, ale mi to nepřijde vůbec falešné, protože vidím, že oni v tom vyrostali. A pro ně je to přirozené. Mně za chyň přijde falešný. No. Mně se i toho, že jsem byl někde na baru, někdo za mnou přišel, začal se mnou bavit úplně normálně. No. A nebylo to nějaký, mm. jako bylo to prostě milý a mm -hmm. upřímný, necítil se v tom nějakou mm -hmm. jako mm, povrchnost. Mm -hmm. nevím, nevím, kde to vzniklo, taková ta česká pověra, že, že vlastně možná tím, že, že ty lidi se, se ptají, how is it going? A, mm -hmm. a odcházejí, vlastně jako nečekají na tu odpověď, ale to je jako dobrý den, že jo? Tak jako my mm -hmm. myslíme mm -hmm. dobrý den, jako význam, dobrý den, ale je to prostě pozdrav. Tak. Mm -hmm a možná tím to vzniklo. Ano, jako, taky mě to zajímalo, co zatím je. Tak to určitě že, jako ta pozitivita. Mm. A rozhodně stojí to, že oni, oni jsou schopni jako věci prezentovat a postavit se za svoje názory. Ať jsou jakékoliv. Ať jsou profesionálové nebo nejsou, tak jsou vlastně hrdí na to, kam se dostali v nějakém průběhu v jejich života. Ať je to, I když je to proces, prostě někdo řekne, kdo jsi, co děláš, co je o tebe zajímavé, tak oni prostě si stoupnou, i když, ať je tam tisíc lidí nebo ne, tak jsou schopni to o sobě hezky říct. Co jsi říkal, že mají i na to předmět? Jmenuje se to speech. Měli... Vlastně uh -huh. je to veřejná debata, veřejná mluva, a to je předmět takzvaný uh, General Education, což je všeobecná, všeobecné vzdělání, kteří jsou, kde jsou předměty, co si musí všichni, a tam je právě tady tohle. Já jsem to zahned první semestr a vlastně to bylo jako jedna z nejlepších možností, kterou jsem taky mohl udělat, že jsem do toho nakoukl a to, mohl jsem pak nad tím přemýšlet. Ale oni fakt i v té třídě, oni prostě jako dostali jsme nějaké téma, nějakou formu toho proslovu, třeba jsme měli I believe speech, že já něco věřím. A říkám, musíš umět přesvědčit toho diváka, že máš něco, co on chce. Hmm. Já, já, věřím v nějakou, v nějakou, věc nebo v nějakou myšlenku a on závěr toho musí být, že řeknu si, jo, to pro mě má smysl, klidně si něco pro to udělám. A oni, i když proto, do toho tu většina těch Američanů, co jsem byl na té škole, se jako nemusela nějak připojovat, že oni, kteří byli takový, třeba můj který jako den toho spíče se ráno zbudil a říkal já, já, to, já to udělám jinak, improvizovám téma a prostě to řeknu. Že? A pak to řekl a bylo to super, dávalo to hlavu a patu. A já jsem na každý ten proslov prostě musel strávit hodně času a jako dost času jsem svojí jako napsal od začátku do konce. Když to pak jako nefungovalo, protože to nejde říkat celý text takový dlouhý jako vkus, tak jsem pak improvizoval, ale to mi vlastně ještě víc zasadilo. Tak prostě musel jsem fakt jako vynaložit strašně moc času, abych se něco naučil. A teďka to dospěl k tomu, že i když vím, že moje slovní zásoba není geniální, není taková, abych, abych, rozuměl všem slovíčkům v odborných knihách a pořád mám jako s hodně věcma problémy, tak prostě jsem schopný přijít na to pódium. A i když je tam velký sál lidí, třeba máme ten sál na škole, kam se ze tisíc lidí, a i když by byl plný, tak tam říka přijdu před cymbál a řeknu, já jsem ten a ten, tohle je cymbál, rád vám něco řeknu. A možná si myslím, že jako jo, dost méně bych se bál potom na ten cymbál zahrát. Mm. Než kdybych tady tu zkušenost neměl. To je super no, to by bylo hrozně hezký, kdyby bylo na českých školách. Mm -hmm. Protože ty prezentační dovednosti jsou dneska skill, který potřebuješ, ať děláš jakoukoliv práci. Mm -hmm. Jo, de facto fakt to, mluvit na nějakých poradách, musím mm -hmm. mluvit před kolegama, před klientama. Mm -hmm. uh, je, to, je to docela taková jako uh, pro 21. století důležitá dovednost. Mm -hmm. a mě to taky mrzí, že vlastně často ty školy naše, což je taky myšlenka, která už podle Iskra na DeepTalcích, že vlastně školy neučej moc skills pro jedna, dovednosti pro jedna 20. No. století. Mm -hmm. Což ty Americe jsou v tom dál, jsou a díky v tom tomu dál, jsou možná konkurenceschopnější, potom určitě. Vle, vleda s čem. A vlastně i ti Američané si uvědomují, jak ten jejich systém je starý a pořád jako chcou na něm něco zlepšovat. Mm. Příklad si to, tak máme tady v staré systémy a musíme s něco udělat, Jen ti učitelé mají porady o tom, aby jako zlepšovali tu školu. A tam krásně fungují na té škole jakási komunita, že všichni věří v té myšlence té školy. Máme prostě maskoté, ono je to všechno jako hodně americké na první pohled, ale když to všechno vidím, říkám, to má smysl pro to, aby se prostě vybudovala nějaká úžasná komunita, která bude fungovat jak po stránce toho, že tam bude krásné prostředí pro zaměstnance, krásné prostředí pro studenty a všichni můžou růst a někam jako se dostat. Hmm. A to si vím, že to je malinká škola v Jižní Dakotě, která je státní, která prostě nemá takové zdroje jako největší škola na světě, nemá takové jméno. Tak si tady tohle, co ti říkám, vlastně vynásob tisícem a můžeš, můžeš mít třeba Harvard. Hmm. A vlastně všichni ti lidi, co tam budou, tak budou prostě úplně špičkoví a jsou rozhodnutí, protože tam chcou studovat a udělají pro to maximum. Když to já potkám spoustu spolužáků, kteří neví, co budou dělat a jsou jako ztracení. Protože dost často na těch amerických školách, si bereš první rok nebo první dva roky pro to, aby jsi našel ten tvůj obor. Že oni neví, že jdou na výšku studovat něco konkrétního. A že studuješ obecnou výšku a pak si vybíráš obor. Většinou tak, no. A. Právě o to jsou ty general education, a. že si dáš první semestry, první, druhý semestr možná i přesáhneš dál, když nechceš studovat tak vytíženě. A pak se vlastně dozvíš, tě z toho nejvíc baví. Že mezi těma předměty má třeba ten veřejná mluva, pak je angličtina, dva semestry, kde se musíš naučit, jak se píšou ty ese a nejrůznější druhy. Potom máš vědu, třeba máš tam biologii, máš tam matematiku. To je takový Gimple. Takže ano, takový vlastně Gimple americký. A vlastně mm. dost často oni to i tak vnímají, jakože že já se musím nějak probrat těma general education, abych pak mohl dělat ty věci, které mm. mě baví. A já si je beru postupně tak, abych je splnil, že si je musím vzít. A vlastně překvapivě, i když je plním, abych je splnil, tak dost často tady ty příměty mi dávají strašně moc jenom tím stylem, jak jsou vedeny. Jako, jakým způsobem se tam učím a vlastně průběžně jenom splňuji ty, které musím, abych se někam dostal zase dál v tom mojem oboru. Jaký uh, vlastně máš <coughs> teď nějaký svoje hodnoty, které pro tebe jsou důležité? Mm -hmm. Pro mě jako určitě je důležitá ta pokora. Mm. Pokora, která se jako pojí jako spousta věc, s, spousta věcma. Například jako určitě jako láska. To jsou takové ty všeobecné věci, které se tady jako o nich mluví pořád dokola. A dost často říkají, no to je strašná flaška, kýč a všichni to říkají dokola, ale se nad tím člověk zamyslí a nějak to možná i jako určitým způsobem prožije, tak zjistí, že to jsou, to jsou věci, které mu prostě udělají šťastný život. A pak je úplně jedno, jestli bude nejúspěšnější člověk na světě, anebo jestli zůstane v té vesnici v těch kde jsem se narodil a bude tam prostě jako pomáhat lidem nebo cokoliv dělat. Jsou jako věci, které mají jako nepřenosnou hodnotu. Je láska, upřímnost, pravda, pokora, hmm. které jako prostě ten svět dělají tak krásný. A když potkáš člověka, který tady ty vlastnosti máš, tak ho necháš mluvit a užíváš si to, že mluví a že je vedle tebe a si z toho veselý. A říká, no, tak to mi stačí. Hmm. Někdy lidi prostě hledají strašně moc a pak zažijou něco a řeknou si, jo, tyjo, tak to je všechno, co potřebuju. Je. to je relativně jednoduchý. Mhm, mm v podstatě ano, akorát, že dnešní svět vlastně už je na nás jako tak velký tlak a tolik různých informací se na nás valí ze všech koutů, že Člo s, člověk, s, člověkem to určitě jako velký chaos. Že pak je těžké tady z těch informací, to tě možná právě to kritické myšlení, si vybrat jako něco, co pro tebe bude podstatné, jako čemu chceš věnovat čas. A nebo to bude, nebo řekneš si, aha, tak tohle je jenom zábava, kterou samozřejmě každý se chce bavit, tak já to užám rád, ale nebudu dělat zábavu každý den, protože bych se díval každý den na televizi několik hodin. A s tím, že aha, to mě nedělá tak šťastným, jako když půjdu ven za a budu se s nimi bavit. to tak vždycky takovou nějakou oh cíle, vědomost, nebo jakousi to, protože mm -hmm. jako dostat se, uh, jak jsi říkal, že se jmenuje ta vesnice? Hod slavice. Ho, hot slavice. Hod Slavice. <laughs> Hod Slavice. Hod do Jižní Dakoty je poměrně cesta dlouhá. Mm -hmm. Tak um, byl jsi takový jakoby od malička nebo uh, nebo kdo tě nejvíc formoval? byli mm -hmm. to rodiče, prarodiče mm -hmm. nebo jak jsi vůbec dostal ty sám tady k tomu? Ano. Já si myslím, že jsem to asi nějak od malička měl, nebo jsem to normálně vnímal, že jsem vždycky chtěl něco prostě někam, něco udělat, abych jako byl lepší než jsem. Ale vlastně jako nevím, ale jedna z zásadní věcí, myšlenek, kdy jsem si to asi hodně uvědomil, bylo, když jsem právě jel teďka po druhém semestru, kdy skončila škola z Jižní Dakoty, jel jsem do Tennessee, kde strávím prázdniny v Americe a jel jsem právě s tím bálem, takže jsem si musel půjčit auto v těch 1500 minut, což bylo asi 20 hodin autem, jsem vlastně odřídil a jsem měl strašně moc času tak mi že jsem poslouchal třeba i tvoje podcasty a různé věci kolem, tak jsem zavolal mamince. Vlastně jsme se tak bavili a normálně by to byl normální rozhovor, který jsem s rodiči do té doby měl. A já jsem se zeptal, mám já to nedokážu věřit, jak to teďka v té Americe jsem byl a dařilo se mi. Řekni mi něco, jakože byl jsem takový vždycky odmala, že jsem jako chtěl něco navíc. A pak jako řekla, jo, Matěj, ty jsi šel do první třídy, tak jsem řekl, mami, já chci být nejlepší. A já jsem řekl, ty, jak proč mi to nikdy jako životě neřekla? No, nevím, jsme se o tom jako nikdy nebavili. Jsi, jako, ty jsi chtěl být v té první třídě nejlepší. A když jsem třeba nebyl, tak asi už tam to jako ve mně bylo. Aha. No, uh, žilek, oby... My, jako v Česku, máme takový ten, tak když někdo řekne, že chce být nejlepší, tak už to jako zavádí jakousi namyšleností. Ale já třeba jsem s tebe žádnou namyšlenost nikdy necítil. Takže mm. uh, ono, mm -hmm. možná bychom proto měli najít nějaký nový slovo tady pro tu jako zdravou sebe sebevědomí nebo cíle vědomost, mm -hmm. protože uh, je to hrozná škoda, když uh, vlastně žijeme v té naší české kultuře takový tý, uh, že se tyhle věci neříkají, nebo když někdo řekne, tak se na kouká jako mm -hmm. bych nejlepší os. Mm -hmm. A to je možná druhá část, která mě tedy jako mm -hmm. ovlivnil, že tady to všechno se stalo. A jednoznačně moji rodiče, kterým děčím jako za všechno a chci jim tím jako strašně moc poděkovat. Vždycky se jim snažím děkovat, protože vlastně ta jejich výchova, kterou teďka jako rozklíčovávám, tak byla už založena na tom, na, tom, na tom, být hodný, vlastně jako dělej dobré věci, snaž se pomáhat lidem. A i když si naše finanční situace jako nebyla vůbec doví aspoň spíš naopak jako fakt špatná, tak prostě nikdy jsem neměl ničeho potřebu, jako, že, by mi něco, mm. něco, chybělo. Tak. Nikdy jsem nestrádal nic, vždycky prostě bylo pohodlí, a když se naší hádali nebo cokoliv, a to si myslím, že patří ke všem lidským vztahům, tak vždycky tam bylo prostě dobře, ale je to ten krásný domov. Mm. A na stejné místo, jako jsou ti musím postavit moji babičku, která s okolností bohužel umřela, bylo to v únoru, na konci února, a to se stalo, já jsem musel vlastně kvůli tomu, nebo nemusel jsem, ale já jsem ani chvilku na tím, že bych Bobby se nepřiletěl na pořeb, protože ona je byla vlastně pořád je, protože ona bude se mnou tady vždycky jenom skrz ty vzpomínky a zážitky, které mi dala. Člověk, který mi jako tak neskušně otevřel věci i třeba v té pokoře, já jsem k babičce chodil strašně rád, vždycky si sednu a Moje babička byla taky úžasná žena, kdy pomáhala celý život starším lidem dobrovolně, i když měla svoje děti, svoji práci, tak jim pomáhala. A já jsem v ní chodil. Ona byla přesně taková jednoduchá paní, která vlastně neměla vystudovanou školu, jako, měla sice jako hodně životních zážitků, ale nic, žádný z těch charakterů, který by tě dělal dneska jako v životě úspěšného, tak to vlastně moje babička vůbec neměla. A byla úžasná v tom, že vlastně ona pro naši rodinu by udělala první a poslední, ona by se rozdala, ona prostě pro nás žila. Pro jakýkoliv úspěch, kolik z naší rodiny by žila. A i když bylo strašně moc problémů v naší rodině, tak ona nás prostě pořád všechny jako stejně milovala. Já jsem na přišel, a vždycky mi řekl, no babi, tak na cymbál dělám to a to a to a různě se mi popisoval ty moje životní příběhy. Ona vlastně jako vůbec asi nedokázala, asi jako nevěděla, co to znamená ty věci. Ale jako tím, že občas šla na můj koncert a viděla, že lidi se o tom baví, říkala, no tak tobě se asi jako daří a to je skvělé a strašně moc mě podporovala a přidala mi strašně moc takových těch úplně jako klíčových životních moder, přesně jako těch esenciálních, o kterých jsem dneska mluvila, jsou strašně obalné tímším. Ona mi to předala vlastně, já teďka je můžu vlastně nad nima přemýšlet každým dnem a pořád si je připomínat a taky mi naučila té pokoře, že já jsem tam šel s tím, že ty babi, já jsem udělal to a to a bylo by super, kdyby řekla bečka, já jsem na to tak hrdá, ty a nic to nezasloužíš, jsi nejlepší prostě a budeš nejlepší. Ona, ona to řekla a pak začala mluvit o, svém, o svých tématech, co, dělá, dělala, zahrada a takové věci. No to mi otevřelo oči, já jsem tam vždycky strašně rád. I když dost často se opakovala, a není třeba opakování jako jedna z těch věcí, která fakt nám pomáhá. Člověk má nějaké myšlenky, ví, co s nimi dělat, ale pak je třeba zapomene. Hmm. A babička mi to říkala pořád dokola, ty příběhy. Příběhy, ve kterých jako byla skrytá strašná moudrost. A já jsem si teď jako časem si které byly které. A když jsem mi bohužel jako spoustu zapomněl, protože samozřejmě jako ne vždycky jsem se na to soustředil tak moc, jak bych teďka chtěl, tak jako měla na mě obrovský vliv. Taky jsem měl takovou kouzelnou babičku. Hmm. Velmi podobný příběh, my jsme se o tom uh, bavili teďka, mm -hmm. jak Matěj přiletěl, tak jsme si šli sednout tamhle kvartery uh, center, mm -hmm. seděli jsme tam, pili jsme z té uh, papírový uh, tašky, že ano. už tady člověk nemůže jen alkohol, takže jak, jak bezdomovci z papírový tašky jsme tam pili takhle piva uh, s jedno za druhým a mm -hmm. vyprávěli jsme si a bylo to jedna z těch věcí, na které jsme se shodli, že nás hodně ovlivnily naše, naše babičky. Mm -hmm. Což uh, za mě je možná takový jako hezký, hezký závěr mm -hmm. toho rozhovoru, že ano. už asi nic nic hlubšího než moudra našich babiček nebude. Ano. A Já bych chtěl teda hrozně moc poděkovat mm -hmm. znova, mm -hmm. popřát, ať si ti tady v Americe daří. V neděli se těším do Carnegie Hall, ano. co tam předvedeš. Mm -hmm. A díky, že jsi tady s náma sdílel ten cůj za mě strašně úžasný životní příběh. A já doufám, že někoho z diváků třeba tohle inspiruje k tomu, aby taky našel odvahu vzít Google a někomu zavolat, nebo aby našel odvahu si někam přestěhovat a zkusit taky s cymbálem dobít svět. Já děkuji moc. <laughs> Takže díky moc, pane. krásný zážitek. A s váma u nějakého dalšího dílu, na viděnou a zdravíme z New Yorku.